Už před nějakou dobou jsem udělal video o velkých problémech multiverse, specificky DC a Marvelu. V tomhle videu jsem mluvil o event fatigue a o tom, jak při velkém množství autorů často spoustu věcí tak nějak úplně nesedí a mnoha dalších záležitostech. A nyní budu mluvit... V v podstatě o tom samém, protože recyklování je standard Hollywoodu, proč by YouTube měl být jiný? Ne, dobře, ale budu mluvit o tom, jak Marvel Cinematic Universe roste a mění se na Marvel Cinematic Multiverse a s tím evidentně začínají přicházet i tyhle problémy z komiksů. Upřímně jsem to tak trochu čekal, ale stejně mi někde v srdci zůstávala malá naděje, že filmy dokážou tyhle problémy rozeznat a pokusí se je spravit. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Začněme tím, že si vysvětlíme ten pojem Event Fatigue. Přesný překlad je vlastně únava z velkých událostí a fanoušci komiksů tím myslí fakt, že v Marvelu i DC je až moc tělen z těch eventů nebo událostí, které přerušují děj komiksu, který vlastně momentálně chcete číst. Pro příklad podívejme se na sérii Venom z roku 2018 od skvělého Dennyho Kejce. Ano, je to ta série, kterou jsem vlastně celou převyprávil na tomhle kanálu, link v prvém horním rohu, a krev právě začala vydávat a vy byste si měli koupit a přečíst, protože je absolutně super a končí eventem s knulem, link pro změnu v popisku. Každopádně z těch 35 čísel je 11 součástí větších událostí ovlivňujících celý Marvel, týmovek superhrdinů a tak podobně. U téhle konkrétní série Venoma to nějak moc nevadí, protože dva z těchto tří eventů, který narušují ten základní příběh, silně souvisí s hlavním dějem celého komiksového ranu a vlastně z něj vychází. Jinak Run se říká téhleté sérii komiksů, která obvykle obsahuje jednu větší příběhovou archu. Každopádně první z těchto tří eventů, které vstoupí do děje, je War of the Realms, což je událost, kdy Malekit zautočí na zemi, taky o tom mám video. Tenhle event asi jako jediný přeruší ten hlavní příběh nějak víc, protože Eddie je v té chvíli s Venomem rozhádaný a tak dostane od jakýchsi čarodějnic cosi, co je Venomovi velice podobné a sám Venom se evidentně přidá k Avengers a následně s nimi bojuje proti Malekitovi, který si z něj chce udělat meč podobný tomu Knulovu. Působí to celé docela dost na sílu a prostě to jenom narušuje ten hlavní děj, kde se Eddie rozhádal s Venomem a snažil se vybudovat si vztah se svým nově nalezeným synem. Tyhle dvě dějové linky, které měl Eddie rozehrané, jsou velice Osobní a emocionální. Jenže bylo třeba je na chvilku pozastavit, protože mm, velká armáda u Emzáků ohrožuje Zemi. Jako neříkám, že velké ohrožení Země nemá nárok posunout osobní věci trochu do pozadí, ale to neznamená, že z toho musí mít kurva nějakou radost, že jo. Naštěstí pro Venoma oba další eventy vychází přímo z jeho hlavní dějové linky. Jedna je opětovné probuzení Carnage a druhá útok boha symbiontu Knula. Jenže existují komiksy, kde z hlavní dějové linky nevychází ani jeden event, který narušuje děj. A právě to pak přináší event fatigue. Lidé prostě chtějí číst příběh svého oblíbeného hrdiny, ale mají smůlu a to je unavuje. Proč jsem o tom mluvil tak zasraně dlouho? No, MCU přišlo právě na velice podobnou věc jako komiksový Marvel. Velké eventy hodně táhnou a lidé na ně chodí do kina víc, protože se bojí, že by mohli zmeškat nějakou událost, která ovlivní celý vesmír a všechny jejich oblíbené postavy. Navíc, když máte rádi filmy s doktorem Strangem a nic v čem nehraje, nechcete vidět, tak prostě nepůjdete na Black Panthera, ani kdyby se Marvel rozkrájel. Leda teda, že by se tam objevil i Steven, že ano. No a tak to všechno začíná. Filmy jednotlivých superhrdinů, které by měly vyprávět jejich příběh, se mění na týmovky. Kapitán Amerika 3? Spíš Avengers 3. Spider-Man 3? Spíš hraný Spider-Verse 1. Teď možná chcete namítnout, že v poslední době vydal Marvel vlastně jenom filmy, které jsou o jedné postavě nebo skupině hrdinů jako Black Widow, Shang-Chi a Eternals, ale podívejte se do budoucnosti. Doctor Strange bude mít minimálně týmov s Vandou Maximov v Multiverse of Madness, Thor Love and Thunder bude asi obsahovat Guardians of the Galaxy, určitě novou slečnu Thor a kdo ví koho dalšího. Wakanda Forever e, upřímně vůbec netuším, ale původní Black Panther v ní určitě nebude. Dvojka Captain Marvel se jmenuje Marvels a kromě Carol tam bude samozřejmě i Monika Rambo a Kamala Khan, takže první velká čistě ženská týmovka. A v nejbližší budoucnosti teda nejspíš neuvidíme ani jeden osobní příběh. Zaměřený na životy jednotlivých superhrdinů. Upřímně, kdyby se tyhle menší příběhy se záporáky, kteří jen terorizují sousedství, přesunuli do seriálu a my bychom tak ročně dostali jenom jeden až dva filmy, které by byly takové velké vyvrcholení, dávalo by mi to i celkem smysl a fakt by mi to připomínalo způsob, jakým všechno funguje v komiksech. Ale připravované seriály se netýkají postav z filmů, které máme fakt rádi, a jejich osobních životů. OK, s výjimkou Hawkeye. Dostaneme sice Moon Knighta, Miss Marvel a she -Hulk, ale všechny tyhle seriály opět představují postavy nové. Ano, pravděpodobně se v nich myhnou i postavy starší, minimálně Hulk v she -Hulk, a pravděpodobně Blade v Moon Knightovi, nebo se o tom hodně jako šeptá tady v kuloárech, ale to mě osobně prostě nestačí. Tenhle nedostatek osobních příběhů naprosto jasně musí způsobit, že se jako diváci nedokážeme tolik vcítit do hrdinů na obrazovce a tak nám zůstane jenom prázdný na akční jízda. Nicméně, to je jenom první problém z mnoha, mnoha dalších, které neustále eventy přináší. Jak pravil Syndrom, když jsou všichni výjimeční, tak vlastně není výjimečný nikdo. A zrovna tak, když je všechno velký event, tak vlastně žádný velký event neexistuje, že ano? Myslím tím samozřejmě fakt, že divák začne být časem tak nějak zvyklý na větší a větší věci, a nakonec, už mu vlastně nic nepřipadá dost velké na to, aby tomu vůbec věnoval pozornost, protože už viděl celý multivers. Málem zničený víc než stokrát a je to pro něj jen další blbý pondělí. Další problém je, že žádný event nemůže být velký, pokud se o něm neví už nějakou dobu. Musí proběhnout ty přípravy, pomalý foreshadowing toho, že něco velkého se blíží, jako to bylo s Stanosem, a tak dále, aby se v publiku vybudoval hype. V dnešní době je to poměrně jednoduché, protože internetová šeptanda a teoretizování udělá spoustu marketingu za Marvel nebo Disneyho. Ale stejně je potřeba ukázat dopředu nějaký potenciál určitého padoucha nebo události. Z toho důvodu musel seriál Loki vzniknout před Spider-Manem No Way Home a tak podobně. Multivers musí být tak trochu představen před filmem, abychom chápali rozsah katastrofy, kterou jeho neopatrné otevření může způsobit. Z toho ale vychází určité problémy. Pokud někdo neviděl seriál Loki, asi nebude chápat, jaká katastrofa se může ve filmu odehrát, protože pouze agenti hlídající posvátnou časovou linku jménem TVA ví přesně, jak se mohou srazit jednotlivé vesmíry a tak dále film najednou nejspíš nebude stát tak dobře sám za sebe a běžní diváci, kteří nekoukají na všechno, jsou najednou ponecháni v nevědomosti a zmatení. Jenže, jak se nám skoro z každého filmu stává event, tak se taky ze všeho stává setup. Na konci shang -Chiho je obří setup na Bůh ví co, na konci Eternos jsou rozehrané snad dvě další dějové linky, obě samozřejmě jiné než ta v shang Vanda Vision nám taky dala solidního brouka do hlavy ohledně toho, co se stane s Vandou, no, spíš Multiverse of Madness, ale co přesně se stane s Vandoužáno? A to už máme čtyři setupy na projekty, který neuvidíme ještě bůh ví jak dlouho. A když má člověk pořád jenom dojem, že se něco blíží, ale furt tu kurva nic není, tak to prostě není uspokojivé. Je potřeba nejen pořád něco začínat, ale i ukončovat. A není dobré dávat zemi do obřího nebezpečí každých pět minut, jinak prostě to ohrožení světa už nebude pro diváky nic znamenat. Navíc, jak už jsem říkal, když máme s hrdinou dost velký Vztah, tak je ohrožení jeho rodiny minimálně stejně zajímavé jako ohrožení celé planety, ale často mnohem zajímavější, protože se běžný člověk dokáže mnohem lépe vcítit do téhle situace. Dál jsou tu samozřejmě má oblíbená pravidla. Každý příběh potřebuje nějaké sásky. A aby tyhle sásky mohly existovat, je potřeba mít určitá pravidla ohledně schopností postav. Problém je, že tahle pravidla začíná Marvel zlehka porušovat už nyní, nebo jsou absolutně Nepochopitelná z částečných vysvětlení dostupných z filmů. Já chápu, že o tom sam pořád a dost lidem je to uprdele, ale kdyby Spider-Man začal lítat, tak vás to taky bude srát, pokud to teda nikdo nějak uspokojivě nevysvětlí, že ano. Problém je, že tyhle chybky začínají vždy v malém, ale vyvinou se v absolutně nesmyslný bordel, ve kterém se nedá orientovat. Přesně v tomhle bodě jsou v podstatě komiksy. Samozřejmě částečně za to že popularita určitých hrdinů, které následně není možné nechat zemřít na jednu ránu od někoho téměř. Neznámého, ale zároveň je potřeba je začlenit do příběhů s extrémně přesílenými postavami, protože jinak by tyhle komiksy nikdo nečetl. Nebo teda rozhodně by je nečetlo dost lidí. Nekonzistence v síle jednotlivých hrdinů už je samozřejmě ve filmech jasně viditelná, ale není to až tak hrozné. Problémy podle mě nastávají spíš, když se začnou porušovat obecná pravidla. Například ve spider Intu Into the Spider-Verse byl problém pro všechny Spider lidi zůstat v realitě, do které nepatří. To je zajímavá mechanika, kterou by určitě bylo možné použít třeba i pro spojení záporáků ve filmu No Way Home, kteří jinak mají velice odlišné cíle, že ano. Ale proč by potom netrpěla stejným způsobem i Loki nebo Sylvie ze seriálu Loki? Hm. Samozřejmě, že jsem ještě neviděl No Way Home, ale upřímně tam přesně tuhle dějovolinku nějak podivně čekám. Každopádně jeden příklad už tu máme. A to sice z kameny nekonečná. A o tom jsem udělal celý video. Nicméně máme tu i další. Třeba fakt, že extrémy z virus prostě záhadně přestal existovat. Fakt, že Thanos jen tak odevzdal jeden kámen nekonečná Lokimu. Spoustu věcí kolem Thora, o kterém tu máme pověsti, přestože na Zemi poprvé přišel ve svém prvním filmu. A nebo fakt, že na konci přesně toho samého filmu zničil Bifrost a díky tomu se už nikdy nemohl vrátit za Jane. Až na to, že v Avengers se tu potom v klidu ukázal. A mohl bych pokračovat ještě dlouho. ...dělám si prdel, film Stalker má seznam na pětá štyrek. Je logické, že hromada různých režisérů a scénáristů, kteří navzájem pracují na filmech v co největším utajení, se nemůže pořádně dohodnout na tom, co je kánon a tak díky tomu vznikají chyby. Ale problém prostě je, že čím víc těchto chyb tu máme, tím menší smysl všechno dává a spoustu vypjatých situací se nakonec vyřeší hloupým způsobem. Dalším problémem je charakterový vývoj. Opět je logické, že spoustu autorů pracujících s různými postavami s nimi bude pracovat tak nějak odlišným způsobem. On každý taky chápe ten charakter a jeho vývoj trošku jinak, že ano. Jenže díky tomu je často absolutně smazán jejich vývoj z předchozích příběhů nebo jsou posunuty do úplně nové roviny. Pro příklad, podívejte se na to, co se stalo s Thorem během Temného světa a až po Endgame. Solidní veletoče, který dohromady rozhodně nedávají moc smysl, a působí, jako by neustále zapomínal, co se naučil dřív, nebo se naučil něco úplně jiného prostě v předchozích filmech. Trochu podobně momentálně působí i Doktor Strange v traileru na No Way Home, když udělá kouzlo, které je očividně nebezpečné kvůli Petrovi, ale to samozřejmě může nakonec ve filmu fungovat úplně v pohodě. Co ale asi moc nefunguje je fakt, že strančnutí Vonga by se zajímalo nějakých deset lízacích náramků, zatímco ignoruje příchod Celestiala v Eternals, což nás dovádí k absolutně poslednímu problému a to sice kde jsou ty všichni ostatní hrdinové, když se dějou tyhle ty sračky, že ano. To je věc, na kterou se člověk v komiksech ptá poměrně dost často, nicméně ve filmech to přichází až tak nějak teď, protože až teď máme dostatek hrdinů. Například na konci traileru na Spidermana vidíme, že multiverse bude jak nějak rozpadat a tak podobně. Uvidíme TVA v novém novej home filmu, dost o tom pochybu. Proč ne? Proč nehlídej tu dělou No na konci lokel se všechno tak nějak podělalo, takže pravděpodobně teď tak úplně nemůžou. Jo, hádám, že to by mohla být odpověď, kde byli ve votiv. Ne, to jsou ty vedlejší časové linky, ty neděláš tak moc starostí. Aha, dobře, nicméně takhle se můžete ptát u každého jednoho hrdiny. Momentálně jsme už viděli, že Marvel se pokusil představit Eternals, že ano, který žijou na Zemi už poměrně dlouhou dobu a museli nutně dát do filmu vysvětlení, proč se neobjevili a nezasáhli u všech předchozích eventů. A vysvětlení je, řekněme, OK, ale stejně nedává úplně extrémně velký smysl, protože ku příkladu to, co udělal Thanos, značně ovlivnilo jejich vlastní misi a kdyby zasáhli, pravděpodobně by měli hotovo mnohem dřív. A oni se ve filmu pokusili tak nějak vysvětlit i tohle, ale upřímně to vysvětlení nedávalo v podstatě žádný smysl, nicméně, ej, jo, no, zkrátka, tohle je problém, se kterým člověk musí tak nějak žít a ono vždycky se dá vymyslet nějaký headcanon, neboli, že si prostě sami řeknete, no, tak bojoval s nějakým menším záporákem, určitě, určitě, to dává perfektní smysl, takže jsme ho prostě tady neviděli, byl zaměstnaný a všechno skončilo dřív, než měl čas se sem reálně dostat nebo se o tom dozvědět, čili, jo, tohle není největší problém na světě. Ale s tím, jak roste počet hrdinů, je čím dál tím divnější, že u každého přepadení banky se jich nesejde tak pět, že ano. No a to by bylo dohromady asi všechno. A jak už jsem říkal, pro mě není velkým překvapením, že se to začíná dít. Stalo se to i ve Star Wars a vlastně v každém dalším vesmíru, který společně tvoří větší množství autorů. Jenom jsem prostě doufal, že filmy zvládnou postupovat opatrně a těmhle problémům se vyhnout díky větší kontrole kvality a menšímu množství obsahu. Nestalo se. Nevadí. Díky moc vám všem za sledování, samozřejmě v popisku je Mech Arena a další záležitosti, které jsou také velice zajímavé. A kromě sledování vám musím poděkovat, nebo aspoň některým z vás, za podporu na Patreonu, za YouTube členství a všechny tyhle ty úžasné věci. Takže díky moc vám všem, jejich šména jedou tady v pravé části a vy ostatní můžete dát třeba subscribe, like, dislike nebo napsat komentář. Díky moc ještě jednou, už ani nevím za co, mějte se a někdy příště.